snadno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nekřestí, nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy, nemají. Nemít srdce, malý. Zažít krachy, nemají. Zažít nudu, jo, to vadí. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Toto utíká. Už desátý rok přicházíme do vašich příbytků s hodinou zpěvu. Děti, které v těchto lavicích seděly před 10 lety, jsou už teď dávno někde na vysokých školách nebo v pracovním procesu. Možná mají své vlastní děti nebo nevlastní. Teď se koukají na televizi a říkají těm svým dětem: podívej, Vendulko, nebo podívej, Radime. Tady v té lavici já jsem kdysi seděla a zpívala. Možná jim také říkají: podívej, Vendulko, nebo podívej, Radime. Ti žáci v těch lavicích se mění. Jakmile se do nich nevejdou, tak je nahradí jinými. Ale ti dva učitelé, ten uhlíř s tím svěrákem, ty jsou tam furt. 10 let před tou kamerou a před očima celého ustaraného národa tvrdnou, stárnou, zevšedňujou a vošklivějí. Ty nikdo nevymění. Ale oni nás taky vymění, Jardo. Já to čekám každou chvíli. Ten pedagogický sbor se musí omladit. Vem taky, že učíme 1 hodinu za rok. Uh-huh. To není velký úvazek za ty peníze. No ale zatím ředitel Mate. Mate, ano, on vyloženě mate. On se usmívá, něco říká. A vy nevíte, jak to ale ne, mate. Zatím ředitel Mate nic neříká, tak bych na sebe neupozorňoval a normálně bych vyučoval dál. Až to s námi bude neúnosný, tak on nás vyrazí, to on pozná. A jak to pozná? No až třeba neudržíme kázeň nebo myšlenku, až nebudeme vědět, co kdo má říkat, ty budeš říkat moje texty a tvoje, ale to má čas. Jedeme dál. Tak. Také dnes, vážení diváci, vám nabídne... To už je tvoje. Také dnes, vážení diváci, vám nabídneme 8 písní, které jsme tady s kolegou Svěrákem stvořili. To je naše norma. 8 písní za rok. No, tak já bych jich složil 16. No, ale byly by si všechny strašně podobný. 16 a každá by byla úplně jiná. Jenomže bohužel Svěrák má kapacitu 8. To si pamatujte, tyhle ty kapacity. Takže já kapacita? 16. Svěrák kapacita? Bohužel 8. Naše první dnešní píseň je vysloveně lesní a jmenuje se... Zimní, no. Mne se bloudím lesem. No, lesní taky, já nevím, proč jsem se tam usmál. Bloudím lesem v hloubi i po kraji. Bůh ví, kde jsem, boty mimo kraji. Zavátých stromů se ptám, proč je les v zimě tak sám. Já bloudím lesem v hloubi i po kraji.
jak sám já bloudím lesem, hlouby i po kraji. Kde jsou mechy zelené, pod sněhem bílým, kde spí laně s jelenem, pod sněhem bílým, kde jsou stezky zaječí, pod sněhem bílým, kde má ježek bezpečí, pod sněhem bílým, bloudím lesem, hlouby i po kraji. Bůh ví, kde jsem, boty mimo kraji. Za vádných stromů se ptám, proč je les v zimě tak sám, já bloudím lesem, hlouby i po kraji. Kde je vůně smolných klád, kde tak můžou brouci spát, pod sněhem bílým, kde spí květy sasanek, pod sněhem bílým, kde spí hajný mařánek, pod peřinou pruhovanou, bloudím lesem, hlouby i po kraji. Za vádných stromů se ptám, proč je les v zimě tak sám, já bloudím lesem, hlouby i po kraji. Tento pořad je hudebně zábavný. Ano, hudební je, protože o to se tady starám já. Kapacita 16. Ovšem, jestli je zábavný. No právě, říkal jsem si, že by televizní diváky možná bavilo ukázat jim zákulisí tohohle natáčení, aby viděli věci a lidi, které se před nimi utajují. Tak třeba šibenici. Tak já nevím, co je na šibenici zábavného. No tak možná ve středověku to mohla být určitá atrakce. Prosím, ale prosím kameru, aby se podívala nad nás. Vidíte, tak tohle je mikrofon na takzvané šibenici. To nad námi pořád visí a vy to nesmíte vidět. To se před vámi tají. Zrovna tak před vámi utajujou tady slečnu mikrofonistku Janičku, i když je mnohem zajímavější než třeba uhlíř. No tak mě to zábavný nepřipadá. No protože to znáš, jsi tady pečený vařený, ale jsou děti, který nevědí. Mně se například jeden chlapeček ptal, co dělají filmoví herci, když je přeruší reklama. On si chudák myslí, že přestanou hrát, počkají, až se to prádlo vybělí a pak se zase začnou. No tak ho nech bejt, je to hezký, ať si představuje, že třeba herci mastějí karty. Nebo strop. Kde kdo si myslí, že tahle třída má normální strop, ale když se tam kamera koukne, tak vidíte to tu spoustu světel, která do nás praží a tamhle pana osvětlovače, který ještě dává ty klapky stranou, aby to do nás pražilo ještě víc. To vám pěkně děkujem. No a to je podle tebe zábavný, jo? To je akorát poučný a nuda je to. Nemám pravdu, děti? Ano! Je potřeba uvést písničku o hadech. Tak se s tím poper a veselo udělej, veselo. Dobře, tak já to třeba proveselím vtipem. To bude nejlepší. Vtipem o hadech. To bude úplně nejlepší. Tak, tak, tak. No. Dva hadi se plazí a jeden říká, jsme opravdu jedovatý? A ten druhý říká, no a jak? A ten první povídá, to je teda malér, já se kous do jazyku. Se se mi brada, je mi lekavě, je mi lekavě. Když já vidím hady, třesou se mi brada.
protože mám dvě. Ale mnohem horší nežli hadi jsou pro radníka kamarádi. Dělají, že bratr jsou, aby svěřal na prsou. Mnohem horší nežli plazi jsou vám lidi, co se plazí. Někdy lidi hadi jsou, nad labem i nad ní jsou. Kobra, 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 možná, že je dobrá. Akorát je had, akorát je had. Nechte tady hady, i když mají vady. Já mám hady rád, já mám hady rád. Věřte, mnohem horší nežli hadi jsou pro radní kamarádi. Dělají, že bratr jsou, aby svěřal na prsou. Mnohem horší nežli plazi jsou vám lidi, co se plazí. Někdy lidi hadi jsou, nad labem i nad ní jsou. Kobra, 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 možná, že je dobrá. Akorát je had, akorát je had. Nechte tady hady, i když mají bády. Já mám hady rád, já mám hady rád. Já mám hady rád, já mám hady rád. Nemáte někdo sérum, pánové? Všimli jste si, kdo se nebojí hadů? Všimli. A všimli jste si, kdo se hadů bojí? Pan Hubíř. Já se za to nestydím. Já se bez hadů klidně obejdu. Já jsem se ho taky bál. Ten had byl před natáčením v pytli a ten pytel byl v chládku, aby plas nebyl tak čilej. Já povídám tomu panu hadařovi, prosím vás, nemohl já bych se s ním nějak zpřátelil, kdybyste mi řekl třeba, jak se jmenuje, že bych s ním povídal. A ten hadař říká, helejte se, pane svěrák, hadi jsou hluchý jako polena, čili veškerý vaše povídání bude k ničemu, ale jestli vám to pomůže, tak tenhle ten had se jmenuje Boženka. A mně to pomohlo, poněvadž Boženka se jmenuje moje žena a na tu já jsem zvyklý. Jaký to je pocit mít jí na krku? Myslíš, doufám, toho hada? No tak, je studenej, šupinatej, takže se dá hladit jenom jedním směrem po šupinách a vůbec není slizkej, jak se o hadech říká. Co, Vojta? Jaký druh hada to byl? Jaký druh hada? Tohle byla krajta tmavá. Já jsem se nejdřív, co bych to nepřiznal, podíval do slovníku, jestli náhodou není jedovatá. Není, je tam napsáno, že krajta jed nepotřebuje, poněvadž oběť usmrcuje škrcení. To taky nebyla dobrá zpráva, ale taky je tam napsáno, že člověka napadá jenom v sebeobraně a z omylu. To není zábava, to je poučování. Já poučuji zábavnou formou, jestli si z toho nevšim. Nevšim. Má to být hudebně zábavný pořad. Teď vám ukážu dalšího člověka, který už to čeká, maskérku. Ta nás v maskérně nejen nalíčí a učeše, když je co česat, ale ona tady číhá a pozoruje moje čelo, až to bude pro kameru neúnosné, tak přiskočí a ty lesky zapudruje. Já mám totiž enormně vysoké čelo.
Říkala se tomu myslitelské čelo. Ale ono to původně celé čelo nebylo. Původně to byla i hlava. A ty místa, kde byla původně hlava s vlasama, ty se lesknou, protože tam jsou vlasové kořínky, asi to tak vysvětluju. A ty pořád posílají výživu, ačkoliv není co vyživovat. Ještě pana Uhlíře, kdybyste mu přičísla vlas. Já to nepotřebuji, já jsem učesaný. To se dříve říkalo, neříkalo se má husté vlasy, ale říkalo se má hustý vlas. Tak, to se nikam nedostaneme. Další písnička se jmenuje Vzducholoď. Dostanu k narozeninám starší vzducholoď a proto přijďte všichni k nám před pátou. Jestliže bude zbudřela starší vzducholoď, tak se jí díra zadělá záplatou. My máme k narozeninám starší vzducholoď a proto přijďte všichni k nám před pátou. Jestliže bude zbudřela starší vzducholoď, tak se jí díra zadělá záplatou. Po vyučování nic nám nezabrání zbavit se zátěží. Už to s námi stoupá, nebreť holka hloupá, vrátíme se k večeři. Bezpečně pluje oblohou naše vzducholoď, jak věrný pes nám nohou leží kraj. My máme k narození nám starší vzducholoď, kondole zima není nám. Viděli jste to, jak jsme krásně stoupali nad Prahu? To byl další trik, jmenuje se klíčování. Já vám představím kameramana, pana Jana Ostena, a poprosím ho, aby nám vysvětlil, co to vlastně to klíčování je, ale pro laiky. Dobře. Klíčování, to je dost často používaný televizní trik. Má mnoho možností využití. My jsme pro písničku Vzducholoď zvolili verzi takzvaného vloženého pozadí. To se herec nebo herci umístí před velikou modrou plochu. Kamera, která je snímá, tu modrou odstraní, ta modrá se stane průsvitná a z jiné kamery anebo z příspěvkového stroje se tam vloží jiné pozadí. Takže vznikne taková jakoby nová skutečnost. Jestli tomu rozumím. Já kdybych měl modrou kravatu, tak to zkazím. Tak bude asi? Bude průsvitná. Aha. Můžete ukázat na tomhletom, co to umí? Já bych prosil, abych byl průhledný. To je hrozný. Nemohl bych dostat jinou hlavu? Tu ne, tu ne. No, to je lepší. Takže tohle je trik. A teďka, když to dáme dolů, tak tohle je skutečnost. No, děkuju vám. No a zase je to poučování a žádná zábava. Koukám, že to budu muset vzít do ruky a říct veselou příhodu. Děti, chcete veselou příhodu? Ano, veselou příhodu. Tak to se na mou duši stalo. Jedna maminka mi říká, pane Uhlíř, já vám musím poděkovat, protože moje dítě bylo nemluvně. Neumělo říct ani jedno slovo.
A jednou takhle ráno to dítě najednou řeklo, není. Ta maminka se zaradovala a ptá se ho, co není. A dítě říká, není. Tak maminka říká, není tatínek, je v práci. A to dítě na to, není. Ta maminka říká, je. A dítě zase, není. Prostě jiný slovo neumělo, tak řeklo, není. No, no jo, dál? Ale proč říkalo právě tohleto slovo? Věděl by to někdo? No? Mělo hlad, tak chtělo říct, že není papu. To si ta maminka taky myslela. Tak mu dala sunar, to dítě to do sebe hodilo a řeklo, ne. To dítě chtělo říct, že není počúraný. To si taky myslela ta maminka? Bylo. A jak? Tak mu dala suchý ty, pampers, jo? A povídá, a teď už je to v pořádku, viď? A to dítě na to řeklo, není. Jardo, prosím tě, zkrať to, kdo to má vydržet, proč říkalo není? To trvalo 2 dny. 2 dny to dítě neřeklo nic jiného než není. Pak se do toho vložil tatínek a říká, poslyš, tak ty s tím nepřestaneš, Karolíno. To dítě se jmenovalo Karolína, to jsem vám zapomněl říct. To si ano, ano. Tak ta Karolína, jak jí to ten tatínek vytknul, tak začala natovat moldánky, začala plakat a řekla, není. No. A až 3. den přišli na to, proč ta Karolínka říkala tohleto svoje první slovo v životě. Já vám to vysvětlím, proč. No, to budeš hodnej. Ano. Ona, ta Karolínka, chudinka, říkala není, protože chtěla, aby jí zaspívali naši písničku Není nutno. Tak to nebyla žádná zábavná příhoda, to bylo normální vytahování a samochvála. Nebylo. Bylo. Nebylo. A teď vám představím další utajovanou bytost. Je to asistentka režie Magda Čechová, která zastává také funkci klapky a skriptky. Magdo, rozjeďte další píseň. Všechno máme schovaný. Dědečkovi na plese ulít knoflík, knoflík z perleti. Taková věc stane se, bože, knoflík každou chvíli uletí. Všechno máme schovaný v naší tuhle chovaný. Všechno máme schovaný v tuhle chovaný. Všechno máme schovaný. Anna mívala zactitele úředníka z Úhoště. Každý den jí posílal listy vřelé, pracoval prý na poště. Všechno máme schovaný v naší tuhle chovaný. Všechno máme schovaný v tuhle chovaný. Všechno máme schovaný v naší truhle chovaný. Všechno máme schovaný v truhle chovaný. Babička si o pouti v řeporích zakoupila střevíce. Nemohla je oboutit, tlačili ji levá špička nejvíce. Všechno máme schovaný v naší truhle chovaný. Všechno máme schovaný v truhle chovaný. Všechno máme schovaný v naší truhle chovaný. Všechno máme schovaný v truhle chovaný. Jistě vám neušlo, vážení diváci, že některé písničky točíme tady ve studiu a jiné jsme takzvaně předtočili ve volné přírodě. To, abyste měli na obrazovkách taky něco zeleného.
O hradě Okoři řekni, to je zajímavý. No, ty písničky jsme točili na hradě Okoři a v jeho okolí. A zajímavé na tom je, že Uhlíř si až do té doby myslel, že hrad Okoř existuje pouze v písni Na hradě Okoři světla už nehoří. Bílá paní šla už dávno spát, ano. A ta teď... měla ve zvyku. No, a to známe všichni. Ale no tak dost. A teď ho tam přivezli. A on koukal jako blázen, že ten hrad skutečně existuje, viď? Na skále stojí pár kilometrů od Prahy. Co víme o hradě Okoři? Kamilo, ty jsi skoupila prospekt. Pověz nám. Hrad Okoř dal postavit ve 14. století pravděpodobně pražský měšťan František Rokycanský. Potom hrad vystřídal spoustu majitelů a v 17. století patřil Jaroslavu Martinicovi, který byl roku 1618 vyskočen z okna Pražského hradu při defenestraci. A nic se mu nestalo. Děkuju, ty bys mohla dělat průvodkyni. Bavilo by tě to? Bavilo. Zvlášť se mi líbilo vyskočen z okna. No, teď ale se podíváme skutečně do televizní kuchyně. Písničku Kuře v autě natočíme pomocí takzvané zadní projekce. Když jsme se vraceli z Okoře, já jsem požádal kameramana Ostena, toho už jsme viděli, aby natočil zadním okýnkem skla ubíhající silnici. A to se nám teď bude hodit. My tu silnici budeme promítat tímhle projektorem na toto plátno, ano, aby byl dojem, že to auto jede. Ještě bych prosil dva kluky, aby cloumali tím vrakem, že by ten dojem jízdy byl dokonalý. A můžeme jet. Kuře v autě. Ten, kdo má na venku tetu či strejce, vozí si do města slepičí vejce, vozí je pod zadním sklem přes celičkou českou zem. Tatínek řídí a maminka dříme, my děti vzadu jen tiše si sníme. Ho stejně celkem za to přivíme přes to plato. Mámo, táto, koukněte se na to, co se nám tu v skutku stalo. Autě se nám narodilo kuřátko, kuřátko. To je krása, jak z kořátku střásá, ono se to v skutku stalo, autě se nám narodilo kuřátko, kuřátko. Dejte si pekseso a nebo dámu, nerušte tatínka, nebuďte mámu. S jitřenou fantazií lekáte jeho i jí. Ačkoliv táta má zrcátko zpětné, nevidí, že je tu kuřátko pěkné, kuřátko ochmířené, a on si myslí, že ne. Mámo, koukněte se na to, co se nám tu v skutku stalo, autě se nám narodilo kuřátko, kuřátko. To je krása, jak z kořátku střásá, ono se to v skutku stalo, autě se nám narodilo kuřátko, kuřátko. Tatínek řídí a maminka dříme, my děti vzadu jen tiše si sníme, o stejně celkem za to si víme přes to plato. Pajdo, pojď mě. Pojď mě, hop. Pajdo, ke mně. Pajdo, ke mně. Braňa. Tak, jsi šikovná holka. Krásně si hrál, Okoře, pěkně. Tohle je pan Tomšovský, ten má na starosti živé tvory. Když potřebujete velblouda, přivede velblouda. Když potřebujete cvičenou mouchu, vycvičí mouchu. Pajda to už je filmová hvězda, ale co tohle Kuře, když tak pěkně začalo? Až z něho bude slepice,
mohla by se ta slepice stát filmovou hvězdou? Ano, i takové případy už tady byly. Díky. Díky. Co je? Joknoflíček. Dobře, že jste tady. Tohle je další utajovaná profese, kostymérka Ilonka Tausigová. Tu před vámi taky, vážení televizní diváci, utajujou, i když je to tak důležitá osoba. Děkuju. Nebýt kostymérek, chodili bychom jako vagabundi. Jelikož hrozí nebezpečí, že nám svěrák představí i paní Pokšteflovou, která tady vaří kafe a kterou bych vám nepřál vidět, uvedu šestou písničku. Šestá písnička se jmenuje Čechy krásné, Čechy vaše. My jsme ji původně složili do filmu. Do filmu Lotrando a Zubejda. Kdo z vás už ten film viděl? A to je málo. A kdo se chystá? No, proto. Ano. My jsme do toho filmu složili celkem 8 písniček, protože svěrák má kapacitu, jak známo. 8. Výborně, kdežto já? 16. Ale do toho filmu se vešlo jenom 7 písní. A ta 8. je složená a je celá smutná, že ji takhle odstrčili, tak jsme si řekli, že vám ji zaspíváme. Já bych vysvětlil, proč se tak divně jmenuje Čechy krásné, Čechy vaše. Protože ve filmu ji měla zpívat zahraniční delegace z Orientu, ze Solimánska, ve složení Hálí, Bélí a Zélí. Paní Drncová, manželka Drvoštěpa Drnce, se jich měla zeptat, a jak se vám u nás líbí, páni vyslanci? A na to oni měli zpívat. Vaše překrásné, chvíli slunce pak zasne. Češky krásné, Češky vaše, kochají se oči naše. Češky vaše překrásné, chvíli dnes už to zasne. Česká země malá je, nejsou duhy malá je. A to buďme radši, a to buďme radši. Když pohledneš do kraje, jedna hora bílá je, a ta Čechů stačí. Ta na Čechů stačí. Čechy krásné, Čechy vaše, chladné pivo, horká kaše. Čechy vaše překrásné, vím slunce pak zasne. Čechy vaše překrásné, vím slunce pak zasne. To byla písnička z filmu Lotrando a Zubejda, která ve filmu Lotrando a Zubejda vůbec není. Už jsem vám představil celou řadu osob, co tento pořad dělají. Vy už jste tu byla, Míša? Byla, musím zase. Už zás vrhám prasátka. Ale ještě jsme neviděli režiséra. Tak když se podíváte, tak ho uvidíte. On sedí dámhle v koutě a pozoruje nás na monitoru. Správně by měl být opatro výš v takzvané režii. Prosím kameru, aby se tam podívala, jak to tam vypadá. Vidíte, tak tady oni nás sledujou. Všechno vidí, co tady děláme. Tady se oni nás množej, klonujou. Teď za tím sklem možná zahlídnete mistr zvuku, pana Kubeše. Teď uvidíte důležitou osobu. Ještě ne? Ještě ne? Už! Tohle je důležitá dáma. To je paní Malásková. Ta nás stříhá. Ona má k dispozici 4 kamery, ale jenom jeden záběr z té nejlepší pošle do vašich televizorů. Ten pán, co se jí do toho snaží mluvit, je dramaturg, pan Košnar. Tam sedí smutně. On za ten pořad odpovídá. A teď kouká jako vyoraná myš, že se mu to nějak s tou jeho představou, co? Nesrovnává. Tak pojde. Na
Na co se čeká? Slyšeli jste? To byl pan režisér. Už je netrpělivý. Já se mu nedivím, protože tohle to není hudebně zábavný pořad, to je exkurze po Kavčích horách. Ohlásím další píseň. Tolik rozčilených úlížů najednou, to není pěkný pohled, co? On stačí jeden. Nechte tam radši jenom jednoho. Ohlásím další píseň. Co říkáte? Jsem v obraze? Nebej váš, ale teď seš. Ztráty a nálezy poprvé. Další píseň naší dnešní nadílky. Další píseň naší dnešní nadílky se jmenuje Ztráty a nálezy poprvé. Ztráty a nálezy. A se jmenuje Ztráty a nálezy. No mě spletla Magda s tím poprvé, no. Rejžo, dá se to vzít takhle? Jeď dál, Jardo, my si s tím poradíme. Ano. To je opravdu spíš exkurze než pořád. Tu píseň zaspívám sám v jednom jediném záběru ve středočeské krajině. A zaspívám ji hlavně těm, co v moravské krajině letos tolik zkusili díky velké vodě. Ne, že by jim to přímo pomohlo, ale aspoň ti to snad na chvilku nebudou tak brát. Včera jsem ztratil svetr a našel Petr klíč. Jsem šťastný jako setr, i když je svetr pryč. Sotva jsem ztratil vlasy, našel jsem paruku. To mi jde osud asi tak nějak na ruku. Nejsou jen ztráty, jsou i nálezy. Měl jsi křeslo zlatý, teď sedíš na mezi. A na té mezi nabereš dech a v tom to vězí. Takhle to nech. Nejsou jen ztráty, jsou i nálezy. Měl jsi křeslo zlatý, teď sedíš na mezi. A na té mezi nabereš dech a v tom to vězí. Takhle to nech. Ztratil jsem dneska lásku, to vždycky za sebe. Vyrazím na procházku, snad najdu sám sebe. Každý den ztratím hlavu a najdu řešení. A tak v tom pořád plavu, to už se nezmění. Nejsou jen ztráty, jsou i nálezy. Měl jsi křeslo zlatý, teď sedíš na mezi. A na té mezi nabereš dech a v tom to vězí. Takhle to nech. Nejsou jen ztráty, jsou i nálezy. Měl jsi křeslo zlatý, teď sedíš na mezi. A na té mezi nabereš dech a v tom to vězí. Takhle to nech. Nejsou jen ztráty, jsou. Pořád hodina zpěvu pomalu spěje kam? Ke konci. Kam jinam. A my jsme ještě neviděli pana režiséra. Vy ho znáte, ale televizní diváci ho neviděli. Pan režisér Polestný Viktor, to je takový kapitán, který ale nechce být nahoře na kapitánském můstku. Je tady s námi s mužstvem pořád na palubě. Teď ho vidíte, to je ten sedící. Zrovna nadává uhlířovi. Říká mu, aspoň si tak myslím, Jardo, na piano hraješ hezky, písničky pěkný skládáš, ale jako herec jsi neukázněnej. Buď hraješ málo nebo moc. Z pana Svěráka si vem příklad. Ten hraje akorát.
a neskákej mu pořád do řeči. Takhle moudrý je náš pan režisér Polesný. No a tím jsme vám představili všechny, co pro vás hodinu zpěvu dělají, a můžeme si dát další písničku. Ta se jmenuje Náčelník má... Náčelník! Když je na těle, je to náčelník. Když je na čele, je to náčelník. Když je na těle, je to náčelník. Když je na čele, je to náčelník. Když je na těle, náčelník má na těle, to na hlupaté hrudi. Náčelník má na tělně, všude úctu budí. Do skály se vytesá historické dílko, jak předseda pralesa má na těle tílko. Sem, tam, náš tam, tam tu zprávu zabuší. Man je skla, man, že mu ho nepůjčí. Sem tam náš kdo nebude zlobistý, náčelníka kmene, může tílko zkusit, jinak řekne nene. Sem tam náš kdo, šeptaj ženy některé, že je tílko zašle, náčelník ho nepere, prostě na to kašle. Proto budu zlobistý, náčelníka kmene, nechci si ho zkusit, ne, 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 ne. No a tím je hodina zpěvu Na mou duši u konce. Není. Nevyrušuj, Jardo, víš, co ti říkal pan režisér. Není vyloučeno, že si aspoň jednu z těch 8 písní, které jsme k vám vyslali, oblíbíte. Není. Říkám, není vyloučeno, že si ji oblíbějí. Není. Nevíte, co se mu stalo? Není nutno. No, není nutno, tak to jo. Naschledanou za rok. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nekřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy. Dělí. Nemít srdce. Dělí. Zažít krachy. Zažít nudu, jo, to vadí, to vadí. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na tož, aby se brečelo. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na tož, aby se brečelo.